se a dneska tady bude další videjko z s Maky. Čusík. Maky tamhle hezky u toho temného oltáře a... To jsem nebyla já. Ja. A kdo to jako byl? Duch. <laughs> to je, tím jak tady už děláme ty pokusy s černou magií, tak už tady jako začínáme mít jo, duchy, jo, Jo, no. přesně tak. Jasně. No i jsme, minule jsme s maky u, u ní na kanále. Dělali tenhle ten demonický altar, Hellfire Forge se to jmenuje. Jako ty mi to ani nepochválíš. No je to hezký. Mně to líbí. Je to z těch nových černých slabů. Jo, z těch kvarcovej. Ano. <laughs> no a v podstatě, uh, jak to říct, no dneska tam budeme teda dělat nějaký čachry-machry, budeme tady kouzlit. Uuu. Uh. budeme dělat černou magii lidi. Vlastně v minulém díle, že jo, jsme udělali tohle a Chtěli jsme pokračovat dál, ale Venda na to konečně přišel, co máme dělat. Jo, my jsme v... nějak jako vůbec nevěděli, jako co s tím, proč to furt jako nefungovalo. Já stejně mezi tím dám smutý. A už jsem přišel teda to, jako jak to funguje. My, nám to netfu Máky vážně? Ne, to je moje, miminko! Ale ono mě to na mě udočí. Ale to je moje miminko. A počkej, jako že je fakt tvoje? No, jako fakt je moje. Takže. Aha. Jako fakt je moje. On fakt je za tebou! Počkej, já zkusím. Ty jsi já jsem ta tady měla jeho maminka. Laso, zkusím na ní dát laso. A ah, tady mám laso. Maki má svého vlastního pavoučka. Mám laso. Ježíš Mária. No dobře, tak běžte já spolu na, vycházku. Na Hele, jdeme se do toho vrhnout lidi, koukneme tady na tu temnou magii, budeme dneska pokračovat a jo. Eh, pokud se vám bude vedejko líbit, se hodit like a pokud se vám líbí hlavně dej Maky novej mazlíček, tak hoďte taky like když tady bude 800 lajků, jako vždycky, bude to paráda. Nicméně, ale proč to nefungovalo? Já jsem zjistil to, že v podstatě dají na to, aby to fungovalo, to můžu vám to ukázat, když chceme vykraftit ten Petty Tartaric Gem, tak my potřebujeme minimálně jeden vil. A nám to nefungovalo z toho důvodu, že my jsme na tom vilu měli 0,98, což je můžu nedostatek. Je máme pojmenovaný. Jako vážně? Flash Golem? <laughs> Uh, já myslím, že tam bude Vendan, tak nic. Promiň. <laughs> no a já jsem tady ještě teda zabíjel a získal jsem Will, Demonic Will, který má 4,5 a no. zkusil jsem to tam dát. A když to tam dáte, tak vám to tady začíná takhle jet a měl by se vám to vykraftit. Bum, Petty Tartaric Gem. Což by měla být věcička, do který by se měl ten Will automaticky dávat. I když teda. Moc nevím, jako jak, ale. No, oh, si questík. Pokud, super. pokud zabijeme nějaký monstrum a. Uh, dá se nám to do toho automaticky, tak to bude super. No, uvidíme, jak to dopadne. Nicméně, uh, jdeme si questík samozřejmě vzít, ano. Máme tady. Ten meč chci vendo. do. Ne, ten dál. Uh, dobře. Tak to se potom na to koukneme. Tady mám Ironovej meč a. Oh, Evil Dust jsme dostali, máký nějaký. Ten nemám. Já jsem dostal, tady z nějakého toho balíku. Já dostala Aeronový Chestplate. Aeronový Chestplate. Ten nikdo nechce, viď? Mm, to Já mám teďko, jim... jsem dostal. <laughs> Jak to tam hodíme všechno. Baky tady s tím pavoukem, furt. A už na tebe neutočí? Ne. Dobrý. Jinak dneska, co my tam natáčíme lidi, tak máme dneska 30. desátý. Uh, což nějak teďko by za chvilku měl být Halloween. Takže nám začaly padat takovýhle lízátka. Mě ještě nespadlo. Já spadl, z z někoho a jmenuje se to Halloween Lollipop. A pokud to sníš, tak prej efekty jsou nepředpok, Počkej, tak to zkusíš až večer a dál od baráku. A lidi, pardon, mi něco vyskočilo, tak jsem to rychle zavřel. Ani jsme máky něco oh, chtěla říct. Já bych máme krávu. Co? Oni se rozmnožují sami. Je? Yeah! Já pa jsem to musela snížit, protože ano, přesně mi tam takhle vylezli a spadli a šli dál. Uh, Takže jasně. se to musela snížit. a oni mají malou kral. Proč ti ovce nechtějí mít malý? jsou to holká kluk? Jsou jo? Ne. Vypadá... jo? Jeden má rohy, jeden ne. Oh, máme malý. Oh. Malý my my, máme. my, my Jo. Jo, jsme lidi. koukneme teda na další questníky. Jo, bo Sentinel Sword. To vím, Sentinel Sword by měl snad dávat uh, právě ten vil do toho, podle mě. Oh? hustý. Počkej, co tady napsal? Before you start, start sorting, uh, uh Hellfire Forge is one of the inputs. You know, so this is useful to do the things. First of everything, it kills you automatically drop will. Jasně, nepotřebujeme no. už uh, ten rudimentary snare, tady tu věcičku už no. nepotřebujeme. A když zabijeme jakýkoliv monstrum tím mečem, no. tak uh, automaticky to z, toho, z toho padne ten will. Je hustý. Tak to je super, to, to, je super, to bychom si rovnou mohli vykraftit, takže jakže jsi to dělá? No to nevím. To je ten Hellfire for... Jasně, my jsme dostali Iron Sword a vezmeme Iron Sword, dáme ho do toho krafťáku nebo do toho, do té pece. No. A dáme vedle toho ten Petty Tartaric Gem, který já jsem teďko před chviličkou udělal. Máš taky jeden nebo nemáš? To by, on ti z toho nevypadl z toho ne, Ne, nevypadl. To je škoda. Bohu takže by mít jenom jeden meč. A zase ho máš jenom ty. Ale <laughs> můžeme udělat ještě jeden, protože ne, máme Ne, jako... Prostě dílu si ho udělám já. Pak. Máme na to dost věcí, Maky. V pohadě. A Ať udělám jeden. No, dobře. <laughs> já chci. Takže vem, prosím tě, sklo jedno a. Ano, už běžím. Já Ještě přemýšlím, co přesně. Jenom nepo... jedno. Jenom jedno sklo. Dobře. Jenom přemýšlím, co přesně na to mám mít. Už máš tak, když... sklo. Uh, my se dáme vyspat. Jo. Jo, my. No, samozřejmě. Takže. Vy už jste jako dva? No a ne snad? Jako jo, máš pravdu, ale... <laughs> ale prostě, jak to říkáš furt, my se jdem vyspat. Bože. Normálně na mojí postel jsem se lehnout nemohla, protože už tam byli zombíci, monstra a na tvojí mohla. Aha. Tady už byla oblok dál. Tak ta moje je lepší, že jo? Počkej, mám pavouka. Oh, on ti umřel. Ne, já ho slyším, ale nevím, kde A víc se zvláštní, že ten pavouk neumře. Jo, tady je. přes den. Přes den. A teď pavouci neumírají přes den. Vlastně to je pravda, no. To není jako skleto na zombík. To je pravda. Pravda pravdoucí. Počkej, ty vezmu dva meče. A jde mi to teda vytvořit. Šup. No je že já bych mu udělal nějakou klecin, že vám všechno vyleze. Klec? Ne, já mu udělám taky, jako mám tamhle garáž na toho tako ještě uh, ráno Garáž, garáž na pavouka. Jo. Jo. A ne? <laughs> Proč ne? Hele Vaki, mám to hotový. Ale jsem modrou. OOOH No Čo máš? Uses demon will to unleash full potential. Oh, hustý. Jenom přemýšlím na to. Ma no. Dává to teda jako docela... Asi malej damage. Čtyři... Jeden attack damage. Jenom jeden. Mhm. Mm to je docela málo, abych se přiznal. Ale... Nemám. No koukni oh. se na něj. Já ti ho hodím. Hustý, Jop. Máš ho za sebou uh, jo. Jako nevím, jaký zvláštní sort to teda je. No, máme si vybrat nějaký věc, Maki, vyber si, já, já nevím. jsem si dala ty uh, ingoty. Já si vezmu ty pláty, zlatý. Napřed. Dáme je tam. Šup. A co tam máme za další questí? Koukám, the uh, blood. Oh, Maki, už můžeme využívat krev. Já, jo, jo, jo. Blood altar <laughs> máme vytvořit. Okay. Wow, uh, no to bude, oh, oh. Co? Oh. No, koukni se, jak se to kraftí. Já jsem na to už koukila, neboj. Potřebujeme silikonový blok. Ano. To bude celkem dost oříšek, protože nevím, jestli máme dostatek... Silikonu. No, my nemáme dostatek silikonu. To je sakra, kde je zase ten pavouk? To je špatný! Nebo možná někde ten silikonový blok tady divý, jsme našli, ale... Proč tolik? Já, pane, tady. Z čeho se vlastně dostává maky silikon? Ehm, um, nevím. Já taky ne, už. Mám jeden silikon blok a dva silikony malý. To je paráda, my potřebujeme víc toho, takže... Já nevím, že mám, už mám, už ho mám schovanýho. Jo? Jo. Paráda. Že tady. Eh... Lidi, my to asi pomalečku tady dáme dohromady na, ty, na ten crafting, protože toho to bude asi potřebovat hodně chvilků, ho, hodně času teďko. Tady třeba nějaký demonický plat, potřebujeme demonický ingot, který dostaneme. Že ono mě to pozoruje, to je tak divný. Uh, my potřebujeme demonic metal, a do háje, kde máme sebrat demonicky. Odkud to máme sebrat? Počkej, nemáme tady nějaký? To ne, v konce... máme jenom vulkan, vulkanický. WTF lidi? Mm -hmm. Já třeba na Fera vůbec nevím, kde máme si pro třeba ten demonic metal, no. Hele, teď asi neporadím. Koukám tady jako, z čeho bysme to teoreticky mohli získat, ale... Demonic ingot, ano. No. A ingot... To indukční, indukční smelter? Block of Demonic Metal, no tak to, tak to určitě ne, protože ten nemáme vůbec. Ano. No, block of Demonic Metal, ne. Wow, no lidi, jak to říct, toto bude asi na chvilku, my to nějak teda zjistíme a za chvilku jsme zpátky. Lidi, asi jsem na to přišel, jak ten na ten Demonic Will získat. Měl, to mělo je? by to celkem být jednoduchý. Uh, stačí, když budeme házet Prey. Uh, jestli Gold Ingoty? Mám takový dojem a uh, do takový. Jak to říct? Uh, seš, takovýho takový oltáře. Pá já jsem tady udělal netodbrekový oltář, To je oltář, je. mě to teda jako oltář nepřijde. No, no mně taky ne, ale <laughs> oni to říkají, že to je takový oltář. Jsem v oltáři! Pardon. No... Dobře, Maky. <laughs> potřebujeme Dobře. jenom získat ještě jenom ten. Uh, Ta nám vyrostla. Baky. Počkej, tak to doby bychom mohli třeba někam hodit. Počkej, to odhodíme sem. Dobře. Bum. Uh, potřebujeme do toho hodit lávu. No. Šup. A do tohohle prej bychom měli asi hodit normálně teda gold ingoty, co jsem teda pochopil. No. A co se s tím stane, když se spálej No měli by jako to, měli by jako se z nich udělat nějaký ty ingoty, já nevím. No tak to se neměl? <laughs> jako, já to jdu zkusit, jo, počkej, vezmeme si tady gold, máme ho tady strašně moc, takže úplně v pohodě můžeme to tam naházet. Jo, je se bouchá, dobře. Pardon. Jestli to fungovat nebude, omlouváme se, golde, ale musel jsme tě... tam to jídlo. <laughs> no, počkej, uvidíme. Než... Oh, fakt že jo? Počkej. Ha? Demon ty... Ingot! Fuck že jo? Už ho nedostaneš? Tak počkej, tak. No. Dobře. Tak pojď vedle mě, já to tam budu házet a ty to budeš dostávat do toho, jo? A tak ne, tak to dostávám já, ale tak... tak nevadí. Tak to je na houby, to je trapný. <laughs> Takže v podstatě, hej, já to tam teda naházím. No, to vypadá hustě vendo. Ten demonický ingot? Ne, teďka jak tam seš a... Dej mi něco. Wow. Už máš něco? Ještě? Hodně partiků. Mám 46, prosím Ale tě. já myslela, jestli máš ingoty. Uh, goldový. Už ne. No kdyby, abys to viděl. A Ty, jsou tam nějaký? Takhle, jsou tam, jsou tam prosím tě bloky celý, jo, tak... Ok, tak já ti tam Můžeš to použít pár. na to. Jinak neházej tam bloky, protože to s blokama prej nefunguje. Já. to jsem se kouknul. Jinak z tohohle si můžeme teda udělat potom i nové věci. Dává to docela dost velký demiš a to koukám. Normálně kvěčkem? Nebo? Uh, jo. Uh, třeba koukám, že tady nějaká věc dává třeba 15 demiš. Uh, Ukaž, no. Uh, Hustý, co? Jo. Dobře, paráda. Takže máme teda tuhle tu věcičku, kterou teda potřebujeme. My potřebujeme konkrétně nám ty ingoty? Ne, my potřebujeme pláty. Pláty uděláme venku, protože tady máme teda, nebo kam, dali jsme to někam jinam? To byl ten... Počkej, a kde se dělají pláty? V čem tady, se tady v tom kompaktoru. V když tam hodíme... Pojednou nebo můžeš všechny? všechny tam hoď. Dobrý. Ono byste mělo za chviličku udělat. Z toho by se nám teda měli udělat pláty, takže tu tady můžeme v klíčku v podě nechat, anebo to můžeme ještě napojit. E, no, napo spíš bysme to potřebovali napojit, A no. nebo tak vedle toho hodíme ten solární panel a mělo by to být snad funkční, jo. Já, já v to teda doufám, že nepotřebujeme žádnou tu blbost k tomu. Ne, potřebuješ solární, ještě tohle. Ah, bože. Jednu ti tam hodím, dej to dál Dobře, dám to dál, šup. Tak mám to taky tím, že je noc. Jo. jdu <laughs> se vyspat. <laughs> <laughs> nemusíš. Já jsem tady nula. Tak, uh, jo už to, ne, nejde to nahoru. Stejně mi přijde, že tam vůbec žádná... Jo, on je light level 70%, o to tak chvíličku půjde nahoru. Nějaký pláty už máme. Uh, teď tam budou tři paráda. No my začneme teda pomalu teda kraftit, pomalu tady teda uděláme teda ten demonický oltář, nebo co si to, ten blood altár, to není demonický, ale krvavý. Krvavý, oh. A stejně nemáme silikon. <laughs> to je v celku abych se přiznal. Nás. I když nemáme ho někde tady? Koukám, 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 ale... No, nevidím. <laughs> uh, no, takže jak dostat silikon? To ještě musíme nějak ještě na to přijít. Protože já už jsem to třeba úplně totálně zapomněl, jak dostáváme sil silikon. Jasný. Uh, tady to je ten silikon a to dostáváme ze silikon bowlu a silikon bowl dostáváme z toho sandy coal compoundu. Už pamatujem, Maki? Ne. Jo, asi jo. Tak a ten písečný coal. Uh, který jo, se tě dělá... Už víš, uděláš mě. Počkej, jakže se to jmenuje? Sandy Cool. Jasný písek, klej. Když tak mi ho, prosím tě, udělej. Jaké pro... to budu potřebovat? Hodně věcí. Já Hodně mezi tím připravím tady ty věcičky, no. A wood Tank. Ne, my potřebujeme. St... Jiný věc, ten tank. Potřebujeme Stone tank, Wow! Uh... No, tak na to budu potřebovat ještě hodně věcí. Takže. Můžu tam mít možná asi normální teda i stone, nebo... Jo, stone a sklo. Chápu. To v rychlosti tady pořešíme. Sklo tu někde bude. A no, lidi, dejte mi už na chvilku, já to asi tady dořeším. Protože to ještě musím dát pryč. A no, bude to chvilku trvat. OK lidi, už to máme. Yes, Blot Altar Uh, počkej uh. ještě Hoď to někam Game mode Maki, počkej Tak jo Maki, vycraftili jsme si uh, Blot Altar oh, super. Ale vůbec nevím třeba k čemu bude mm, Taky ne, ale máme zásobu teďka silikonu Oh, paráda, oh. <laughs> Maki se o to postarala počkej. Ale nevím k čemu... Na to nejde klikat Počkej, nebo dám krev. O, oh, black iron ingot, to chci. Co? A jo, ale nechceš zjíst spíš ten ne. silikon? Už mám. Silikonu máš 48. Eee, uh, dobře. No, musí makej se o to postaral. Ale mě by celkem zajímalo, jak to teda funguje s tím krvavým oltářem, protože my do něj můžeme dávat nějaký věci, nebo jak? No, asi oh! Já vím, co to je. Ježiš, co je, v klidu. No, a co pak to je? My si teďko vytvoříme dýku. Oh, žu... jo, zlato, máme zl... Jmenuje se meč. Sacrificial Digger. A se tou dýkou do sebe budeme bodat. Fuj. A tím do toho budeme dávat krev. Fuj. <laughs> jo, je to divný. To je divný. Jdem to vykraftit. Potřebujeme... Zlatý meč nemám. Jo, v Blacksmith Workshopu to uděláme maky. Mm -hmm. Ten je tady. V tom teda metan metangas máme 8,8,50. Kolik přesně potřebujeme? 4000. tak to je fajn, to tu pohodě máme. Okay. Potřebujeme uh, dva styky, ty tam rovnou hodím, bum bum. <tějí> <tějí> okay. Zlatý meč myslím, že maky nemám. Máme u sebe tam někde, Nemáme nebo ne? Nemáme právě. To je škoda celkem tak můžeme vzít nějaký gold, aspoň něco. Tady máme nějaký gold nuggetky, tak já to, já s vlastně udělám meč. Okay. A bude docela zajímavý, to docela se těším. Můžeš potřebovat styky. na to, jak do sebe budeme bodat. To je divný. Maky do sebe bude bodat díkou. No to určitě. No budeš? Někde jsem tady měla úžený styky, a nevím kde jsou. Já mám styky, to v podě. Jo, okay. okay. Proč, proč je chceš? Protože jsem je někde měla. <laughs> Čili uh, ty černé emeraldy Pán... už máš? Počkej, já koukám, že ten gold meč se dělá úplně jinak. No, dělá, no. Hmm, tak paráda, no, já jsem to dělal tím klasickým způsobem. Jo, tak. Pá já si říkám, že proč to nejde. Uh, tady mám tohle, tak počkej, jakže se teda dělá goldový meč? Uh, jo, dv... jo, to je jednoduchý. A? Ah. Jo, s dvou plenků, má dva plenky, se vezmu to ještě půjde tady styky ti tam dám. Dva plenky, mám. tady to, toho, toho modrýho to tam do hodím. A já doufám, že budu mít dostatek toho. Dostatek těch Čechu. ingotů. Jo, tak potřebuješ jenom pět. Jo, koukám, že jo. A jinak... A asi tam mám nějakou věcičku, kterou... Zrovna potřebuji na to nějakou jinou. Burner, Hammer a Pliers. Co tam mám? Pliers, Hammer a Burner? Tak proč to nefunguje, Maki? Ne, protože tady máš prázdné jeli to. Aha, no já jsem si pár říkal. No. OK, hele, hodím tam teda ty dva styky, hodím tam teda meč. Potřebuji tam dva ingoty, ironový a tři goldový ingoty. Mám dva. Goldový? Mm. Hmm, já můžu dát ještě jeden, jestli chceš, takže by to mohlo vycházet. Tak. Tady. Jdu to tam dát. A... Počkej, mě to nespadlo. Ještě dva ironové ingoty. Ty bysme měli mít tady. Raz, dva. A, vzal jsem si tři, dobře. <laughs> A... Šup. Je tam dýka. Mám to rychlejš. se jich tak já mám plný inventář, no. <laughs> šup, oh, šup. Počkej, co si vezmem? Uh, vůbec nevím, co tam je za, za nabídku. Já chci... Ten Poťák, potěk... Potion of Regeneration bych asi Já Zal... chci mé, tak si vám ten Regeneration, já si dám met. Dobře, já si dám poťák na regeneraci, protože budeme potřebovat hodně regenerovat. Maky! prosím tě, pojď ke mně. Ano. A já mám takovej dojem že drž pravý tlačítko. Ne, má, ne na tom, ale kolem toho. A drž shift, jo. Už se to plní. A... To jsem zrovna chtěl říct, že si musíš dávat pozor na to, abys neumřela. To to nemohl říct dřív. A ah! <laughs> Ty bogo. Prostě, víte co, jednoduše, když prostě budete stát tady u tohohle, tak do toho budete dávat prostě svoji krev. Ale zároveň to ubírá hápka. Je yeah, lidi, jenom jak vždycky na to koukám, tak momentálně tady, jak jako máme ten Halloween, tak na tom máte pumpkin. Mm, bože. to je hodně hustý. Maky to seklo. Tak ne, ne, nevadí. V klidu, v pohodě. Já se tady kouknu na ještě další věc. Koukám tady potom nějaký weak block, blood orb, což vůbec třeba nevím, co je. Your orbs are now your most useful tools. Wow, no, tady nějaký potom budou nějaký čachry machry z krví, vůbec třeba taky totálně nevím jako co to je. Nějaký potom Arcane Ashes, no, bude to zajímavý, bude to zajímavý. A že... potřebovali tu krev? No právě to v tom oltáři potom budem dělat nějaký chachry ma machry. No. <laughs> Ale vůbec nevím, Maki, jaký... vím, že třeba právě nějaký blot orb právě, který potom máme tady teďko vykraftit, tak právě máme dělat v tom, tom oltáři. A máme prej na ten oltář dát kompresovaný diamant. No, ten nemáme. Co se dělá v Enrichment Chamberu, který vůbec taky vykraftěný nemáme. No, smula. <laughs> to budeme muset udělat. A tam získáme teda ten kompresovaný diamant. A to bys měl dát na to a z té krve by se to mělo stát. No, bylo to ještě zajímavý. Já jsem si myslel, že bychom to tady mohli dneska ukončit, protože jsme tady udělali docela dost hodně věcí stíhatý uh, krvaví věci. No, prostě. Myslím si, že už je dost času na to, aby jsme přešli spíš na tu bílou magii někdy příště. <laughs> Takže asi tak. Hele, lidi, to bylo všechno. Uvidíme se někdy příště a zatím Čus. čus.